Kompletní ticho. Nebude mě tu čekat. Ale... Já jsem si chtěl počkat. Já jsem si chtěl počkat, ty skřete na lidi. Ty skurvený rampelníku. Sorry, Shai, jsem vás chtěl dřív. Koně. Palach, palach, palach! Kámo, ale když mi to vysvětlit tohle? Martin hoří, tak je. Běž na B. Jo, udělej tam, udělej tam. Jdem jumpat. Come on, Marty, come. No a to já vím, tak vole, co jsem měl dělat. To je portál? To je portál! Dvajce. No na tomhle rozhodně ne, kámo. Kámo, správný kuchař umí na tomhle vařit, vole. Counter terrorists win. Ojoj. Je to jeho britská pánvička, vole. Ano, Mikael tam zase trčí! Tam vždycky trčí, vole.